Snod při rozpravě valného shromáždění OSN v New Yorku vybídl k mezinárodní spolupráci při řešení nejpalčivějších problémů světa. Z okna si dám já. Teď si dáme malou přestávku. I když je to teprve 31 vteřin. Tak a jsme zpátky. Počkal jsem si na nejkrásnější místo. Domů. Sláva! Uvidíme se za chvilku. Tak a jsem zpátky. Čau lidi. Ahoj Arone. No jak se máš? No ahoj Arone. No ahoj Arone. No čo to je? Dej mu pusinku. Ahoj. Áronku. Nesíť se, tak si v televizi, no tak je to čím, co je? Tam zase letíš, ty vole. Aj, ja. V témě. Chtěl jsem si zaspívat. Jo, tati. Tak se uvidíme někdy potom. Tak prosím vás, nezapomeňte. Hodně sportujte. Já. Přichází paní mama. Tak musím vám ukázat moje africké šneky. Jsou africký, už jsem vám to řekl, víte. Nebo je pořád zavezli. Já si myslím, že je mrtvej. Farbíka. Zbuď se, ty vole. Tak je ještě lej. Jmenuji se jako já, Matěj. Bejvák? Já, můj bejvák. A tačkovo. Jsme u babičky za úvědy. I když nejsou prázdniny, vole, chápete to? Já si dám malou přestávku, uvidíme se. Třeba u mamky. Ruší se to, chlapi. Já jsem... Tak nazdar, chlapi.